Taťána Kuchařová, čestná porotkyně soutěže Bartender X Games a Igor, který je kreativní mozek celé soutěže. Já vás zdravím. Dobrý den, večer. Ahoj, dobrý večer. Taťáno, mě by zajímalo, proč tě vůbec napadlo podílet se na téhle soutěži? Já jsem byla oslovena na spolupráci, respektive moje nadace, já jsem strašně ráda, protože málo kdo na podporu charity myslí a jsem moc ráda, že tenhle projekt se proto rozhodl. Takže z toho moc vážím a děkuju a těším se třeba na budoucí další spolupráci, protože je fajn, když se dohromady dávají mladí lidi, kteří rádi zapařejí, kteří něco umějí, kteří mě už asi třeba míchat drinky jako dneska večer a kteří zkrátka podporují třeba starý lidi jako moje nadace. Takže to je krásné spojení a já se takové spojení vážím a jsem ráda, že existují a naopak zase podporuji, ráda je. Igore, proč tebe napadlo oslovit zrovna Taťánu? Bylo to úplně ze stejného důvodu, protože samozřejmě ta myšlenka, že mládí by mělo podporovat stáří, je to trošku netradiční soutěž oproti ostatním, všechno vlastně je dovolený a chtěli jsme prostě udělat co největší veřejný dosah té soutěže a prostě zvýšit to podvědomí jak o drinkách, tak i o tom, že pomoc. A hlavně se mi líbilo to jméno. Jako krása pomoci, lidi by si měli uvědomit, že pomáhat je krásný. Taťáno, jaký je tvůj nejoblíbenější míchaný koktejl? No, tak já nevím, jestli se to vůbec dá považovat za míchaný koktejl. Já mám strašně ráda mimózu. To ani neznám. To je šampáň s džusem nebo prosecco s džusem, pomerančovým džusem. To je takový výborný jako ranní drink. Snídaně. Snídaně doporučuju. A pak mám strašně ráda třeba vodku s grepem. Nachlazený a s ledem, to je taky ranní drink. Co ty na to, Igore? To jsou dvě klasiky. Prostě. Já nevím, nemá to asi jméno. Mimoza a Greyhound. No, Greyhound. Super. Teď mě jenom tak napadlo, mimoza, takže po několika drinkách budu asi mimo. Ne, jako ten název. Nesmíte nalačno, že jo? To prostě to odpadnete. To je zásadní chyba. Prostě zásadní chyba. Nesmí se nalačno. Hlavně jedna důležitá věc je, že se pít se může všechno v jakýmkoliv množství, když to prokládáte čistou vodou. Přesně tak. Pravda. No. Pak nebolí hlava. Takže. Přesně tak. A mě by zajímalo, Taťáno, my pro tebe máme dneska něco připraveného. Vyzkoušíš si flérování. Super, super. Freestyle. Freestyle. Freestyle, super, super. Mladého nadějného, který se na to těší už samozřejmě. Já se taky těším. No tak my se budeme těšit, co nám předvedeš. Tak. Tak jdem na to. Jdeme na to. No. Tak zkus jenom tyhle protočeček rozhodná drobným pohybem a propneš hlavu. A potom ještě jednoduchý, jak když ho takhle vyhodíš, roztočíš ho, pak se necháš si tenhle sladu. A můžu rád takhle rotaci. Dobrý. Myslíš tady slaví? Nic je jednoduchý. Jenom je to takhle protočit. A potom třeba si prohodit takhle šik. Počkej, jak to zbačka. Takhle si protočit.